Takže, práce pokročily. Tak, řetě jsem si uvázal, aby mě náhodou nezvučel dolů. Tak, je potřeba povolit teď těch 12 šroubů. Povolit jedno, v jakém pořadí utahovat, už je důležitější. Takže 12 šroubků je pěkně povolených. Dále je potřeba oddělat automatický napínák, který je tady, nebo byl respektive. Tak na vám ho ukážu. Tak, je to tady ta pičovina. Hned vám ukážu, jak to funguje. Tak. Toto tam je zastrčené. Tady je ten automat, což je pružina zašroubovaná. Jo. Tak. Se normálně vyšroubuje. Tak. Tady ta pružina tlačí tady na tu pičovinu. A ta tlačí na v motoru na napínák. Tak. A vlastně funguje to tak, že ta pružina to vytláčí. A tady je takový segment, takový zobáček, který už to nepustí zpátky. Takže kdykoliv se něco uvolní v motoru, je to ozoubek dotlačený a už se to nevrátí zpátky. Když my to chceme vrátit zpátky, my můžeme vezmeme za zobáček a je to zpátky. No. Takhle nám funguje automatický napínák. Tak to hodím bokem. Když budete vydělávat a chcete vědět, jestli máte řetěz ještě dobrý, jestli není moc vytahaný, tak než tohle vyděláte, vyšroubujte šroub s pružinou, tady z toho místa, aby když uvolníte tady ty dva šrouby, budete to vytahovat ven, aby vám to nevyjelo na max. Jo, to byste nevěděli nic. Samozřejmě dá se to zjistit i podle zubů, podle počtu zubů na délku, ale to byste ten řetěz museli vytáhnout ven. Takže toto je jednodušší. Já mám řetěz, nemám ho zas tak starý, já jsem to měl přibližně takhle vysunutý. Jo. Takže já jsem vytáhl první pružinu s tím šroubkem a pak povolil tady ten segment. Vytáhlo ven a de facto zjistíte, nakolik to bylo vysunutý. Kdybyste tam tu pružinu nechali, tak jak to povolíte a vy budete vytahovat, tak vám to takhle vyhrčí ven. A zjistíte kulovi. Tak, taková menší rada. Tak. Jelikož máme vydělaný napínák automatický, máme vydělan, máme uchycenou aj řetěz. Máme vidět všechny šroubky povolený, tak když to nepůjde, což určitě nepůjde rukama, hlavně ne kladivem, hlavně ne železem, jemným poklepem. Nádhera. Nádhera. Tak se na to podívám blíž. Pozor, tady je těsněníčko olejový. Tak. To by zatím bylo.